Milo Žubáček, Ofenzíva v Pacifiku. Část devátá. Když se poškozený nači začal opožďovat a jeho děla se podruhé odmlčela, kontraadmirál McMorris se okamžitě chopil příležitosti a ještě jednou se pokusil obratem doprava a na sever přiblížit velkým obloukem k cíli, který mu nedopřával klidu k nepřátelským transportním lodím. Tím současně zkrátil vzdálenost dělící jej od japonských lehkých křižníků, které dosud přenechávaly iniciativu Nači a Maje a zdržovaly se dál na sever z dosahu děl Salt Lake City. Jak Salt Lake City, tak i Richmond nyní zaměřili svá hlavní děla na jeden z nich, na křižník Tama, Japonec palbu chvíli opětoval, pak uznal za rozumnější nepouštět se do křížku s těžkým křižníkem a začal ustupovat. Pár minut před desátou hodinou nači zvládl své potíže. Již nebylo nad jeho nástavbami vidět kouř a spolu s Majou a čtyřmi torpedobolci pokračoval ve stíhání americké skupiny. Vzdálenost mezi oběma zápolícími uskupeními zůstávala zatím zhruba stále stejná přestože oba japonské těžké křižníky byly sto vyvinout vyšší rychlost než američané. Zpomalovalo je neustálé klíčkování, prováděné z obavy před možným útokem amerických ponorek. Kromě toho oba japonské těžké křižníky mohly při pronásledování zcílit jen děli předních věží. Pokud chtěli využít plných bočních sálv, museli měnit kurz, aby odkryli všechna hlavní děla – což pro ně znamenalo další zpomalení. Kolem desáté hodiny Nači a Maja opět spojili své úsilí a jejich dvacet hlavních děl s vražednou pravidelností vrhalo náklad ohně a ocely ve směru Salt Lake City. Americkým křižníkem neustále otřásaly expoze granátů, vybuchujících těsné jeho blízkosti a zalévali jej spousty vzednutých vod. Pozorovatele na ostatních amerických lodích již několikrát zatajili dech v obavě o jeho osud. Křižník se však po chvíli vždy znovu vynožil z vodopádu vodní tříště a plul dál. Bylo neuvěřitelné, že se mu navzdory tak silné nepřátelské palbě dařilo unikat vážnějšímu poškození. Takové štěstí ale nemohlo trvat věčně. Navíc již před půl hodinou se rozplynula naděje na pomoc letounů z pozemních základen. Přišla rádiová depeše od kontradmirála Kinkejda, jednak doporučující McMorrisovi, aby zvážil vhodnost ústupu, a jednak sdělující, že bombardéry mohou dorazit asi tak za pět hodin. Depeše vyvolala mezi důstojníky na můstku Richmondu jen úsměšek. Letouny, které přiletí až za pět hodin, se už nemusí objevovat vůbec. Kritická situace byla teď. Dvě minuty po desáté hodině došlo na Salt Lake City k vážné poruše kormidelního stroje. Že stroj není zcela v pořádku, věděli strojníci i kapitán Rogers už předtím, na moři se však nemohli pouštět do náročné opravy. Náhlou změnu k horšímu způsobili otřesy provázející palbu hlavních baterií. Vysadil hydraulický systém, zajišťující manipulaci kormidlem. Od této chvíle jim bylo možno v každém směru otočit jen o 10 stupňů, a to pouze za pomoci dýzlového motoru, který mechanici prozíravě připravili předem pro případ nouze. Manévrovatelnost lodi se podstatně snížila, což za situace, kdy bitva vrcholila a dva japonské těžké křižníky minutu za minutou zkracovali vzdálenost, rozhodnutý nenechat kořist uniknout, to znamenalo vše smrtelné ohrožení. Zhruba ve stejnou dobu, kdy vysadilo kormidlo, byl Salt Lake City zasažen po druhé. Japonský granát pronikl hlavní palubou, prolétl pod palubím a těsně nad čarou ponoru prorazil trup. Naštěstí neexplodoval, ale do nitra lodi začala vnikat voda. Za těchto okolností kapitánu Rogersovi nezbylo než požádat o povolení položit kouřovou clunu a pokusit se křižník skrýt před zraky dodírajícího nepřítele. Kontraadmirál McMorris okamžitě souhlasil. Posádka Salt Lake City otevřela ventily kouřových kontejnerů umístěných na zádi a za okamžik se vyvalily mraky bílého chemického kouře, zatímco komíny přispívaly chuchvalci černého masného dýmu, klesajícího gladině a mísícího se s bílou umělou mlhou. Přidali se i torpédoborce, které kroužily kolem křižníku a i jejich kouřová zařízení a dýmající kominy pomáhaly velkou loď skrýt. Naděje na proklouznutí kolem gojových křižníků k transportním plavidlům zmizela s konečnou platností a Mac Morris se teď už jen mohl snažit své lodi zachránit od pohromy. Pod ochranou kouřové clony začal 30-uzlovou rychlostí ustupovat na západ ke Kamčatce. V čele Richmond a asi dvě míle za ním Salt Lake City. Bitva pokračovala v pomalejším a nepravidelném tempu. Pouze když Japonci dírou v oblacích kouře americké lodi zahlédli, rychle na ně vypálili několik sálv. Pokusili se i o útok torpédy, ale vzdálenost byla pro přesnější zamíření příliš velká a žádné z nich se v blízkosti Mek Morisových lodí neobjevilo. Hnička trvala už téměř tři čtvrtě hodiny. Americký velitel si uvědomoval, že zatímco na pomoc vlastního letectva spolehat nemůže, tím, že pluje na západ, se současně blíží ke Kurilským ostrovům, čímž s každou další míli vzrůstá nebezpečí, že bude napaden bombardéry z tamních japonských letišť. Hosogája se stále držel východně od americké skupiny, a tím jí bránil obránit, obrátit k aleutám a uniknout do bezpečí domácích vod. Teď už neměl nek Morix na vybranou. Musel na jich a potom na východ. Musel prorazit. Měli se ze stahující se smyčky uniknout. V 11 hodin nařídil jižní kurz. Japonci stále považovali za hlavní síl, cíl Salt Lake City a kdykoliv měli možnost, snažili se ji zasáhnout. Znovu se jim to podařilo minutu před 11 hodinou, kdy granát narazil na palubní nástavby a i když naštěstí nespůsobil větší škody, dva muže posádky zabil a několik jich zranil. Daleko horší byl zásah, ke kterému došlo o čtyři minuty později. Projektil prorazil naftovou nádrž, zdemoloval vrotěsnou přepážku strojovny a voda smíchaná s naftou zaplavila několik sousedních podpalubních komor. V propletenci potrubí za sykotu unikající páry a mezi strojí v matně osvětlených prostorách podpalubí probíhala bitva, která si svou úporností nezadala s dělostřeleckým soubojem odehrávajícím se nahoře. Muži záchranných družstev popás v ledové vodě pokryté olejem a naftou Ucpávali vším, co bylo po ruce, dokonce i vlastními košilemi otvory, kterými se hrnuli do nitra lodi desítky tun vody. Hladina v zaplavených prostorách stoupala centimetr za centimetrem, a i když křižník zatím nestrácel na rychlosti, měl pětistupňový náklon nalevo, nalevo bok. V jednom okamžiku se zdálo, že horečně pracující záchrané čety svůj zápas prohrají. V 11 hodin 25 minut vysadila zadní kotelna a bylo nutno v jedné strojovně zastavit stroje. Rychlost klesla na 20 uzlů. Naštěstí za pouhých 13 minut se podařilo prasklé potrubí přivádějící naftu do kotelny opravit a šroubu znovu zabrali naplno. I čerpadla pracovala na plný výkon a velitel záchranných čet mohl kapitánu Rogersovi ohlásit, že hladina vody v podpolubí začala zvolna klesat. V 11.40 přišlo na mustek další hlášení upozorňující, že sklady munice zásobující hlavní děla na zádej se prázdní, že už zbývá střel a prachových náplní jen pro několik salv. Tato děla však musela zůstat bojeschopná, jako jediná je bylo možnost zaměřit na japonské těžké křižníky, dotírající zezadu na americké uskupení. Existovala pouze jedna cesta, jak za této situace zadní věže zásobit. Z příďových skladišť granátů námořníci v mrazivém větru překládali těžké střely na vozíky a převáželi je nazáď. Stejně tak i podpolubní příďové sklady prachu 24 hodin denně zajišťované všemi možnými zabezpečovacími zařízeními proti ohni a nebezpečí výbuchu, byly nyní dokořán otevřeny. Muži vytvořili řetězy táhnoucí se pod hlavní palubou chodbami, jídelnami, ubytovacími prostorami a stovky rukou si předávali pytle s prachovou náplní přes celou délku lodi až na záď k překládacím šachtám pod zadními dělovými věžemi. Stačila jediná jiskra, aby celá loď vyletěla do povětří. Riziko bylo obrovské. Děla na zádi však nepřestávala buráce. Ale nejhorší chvíle měla teprve přijít. V podpolobí zůstala spousta vody, která pronikla do proražených nádrží pohoných mod a odtud do rozvodného systému přivádějící naft, přivádějícího naftu k hořákům pod kot. Později se objevilo i druhé vysvětlení proto, jak se mořská voda dostala k hořákům a uhasila je. Při vyrovnávání náklonu lodi odčerpáváním vody z levoboku, strojníci omylem napojili odtokové potrubí na potrubí, kterým proudila nafta hořák. Ať ušlo o nepozornost nebo nezaviněnou příčinu, výsledkem bylo, že ze dvou komínů se vydavalil bílý kouř. Víc pára než kouř a hořáky zaplavované vodou, přicházející místo nafty, zhasínaný jeden za druhý. Netrvalo dlouho a stroje se zastavily. Přestali se otáčet i čtyři lodní šrouby. V 11.50 už křižník byl pouze se trvačností. Rychlost klesla na 13 uzlů. O tři minuty později to už bylo jen osm uzlů. V tom okamžiku dopadla japonská salva tak blízko, že se zdálo, jako by se celá loď nadzvedla na hřebenu mohutné vlny. 11.54 již pohyb křižníků ustával a minutu na to se úplně zastavil. Na stožár vylétla vlajka signalizující moje rychlost nula. Hned poté další salva nepřátelských granátů otřásla nehybnou lodí a zalila palubu desítkami tun studené vody. Ohromený a ochromený Salt Lake City mohl sice stále ještě bojovat. Jeho zadní děla dosud střílela, ale munice byla z 85% spotřebována a Maja a Nači, vzdálené asi 9 mil na levoboku, se neúprosně blížili. Zhruba ve stejné vzdálenosti na provoboku se nacházely oba japonské lehké křižníky a skupina torpédoborců, které již zakrátko budou 100 využít svých nebezpečných torpéd tuto chvíli už nikdo na palubě Salt Lake City nepochyboval, že je jen otázkou minut, než bude o osudu lodi rozhodnuto. Stovky mužů se připravovali na poslední boj. Na smrt. Kapitán Rogers, stále se ovládající a zdánlivě klidný, stiskl ruku všem na mustku. Důstojníci naposled kontrolovali, za jejich muži mají připraveny záchranné vesty, nože a oblečení, které jim umožní vydržet co nejdéle ve vodě, pokud se jim vůbec podaří loď opustit. Nikdo si nedělal iluze o tom, co její čeká. Jeden z námořníků se zvlášť uvážlivě a systematicky připravoval k opuštění lodi. Svlékl těžký neprovokomý plášť, zulboty, prohlédl záchranou vestu, pečlivě ji upěvnil na tělo, zbavil se všeho zbytečného a překážejícího. Když byl hotov, přistoupil k zábradlí a podíval se dolů na skelnou hladinu ledového otea, oceánu. V tu chvíli zaklel. K čertu se vším! Sundal vestu a znovu oblékl vše, co předtím odložil. Uvědomil si, že musí zemřít. A rozhodl se dát raději přednost rychlé smrti, než pomalému dvacetiminutovému umírání prochladnutím v nazelenavé mrazivé vodě. Mnoho dalších uvažovalo stejně jako on. Když dostal kontradmirál McMorris zprávu, že se stroje Salt Lake City zastavili, učinil poslední pokus křižník zachránit. Nařídil třem torpédoborcům napadnout japonské těžké křižníky torpédy a útočit tak dlouho, jak to bude v jejich silách. Jinými slovy, do momentu, než je japonská děla rozstřílejí napadrť. Bylo to pro admirála rozhodnutí z nejtěžších, vynucené zoufalou situací. Věděl, že posílá malá palavidla a jejich posádky na téměř jistou smrt a přitom naděje na úspěch byla opravdu mizivá. Tím, že upoutá pozornost nepřátelských křižníků útokem torpedoborců i za cenu jejich obětování, hodal Morize získat pro Salt Lake City čas, ve kterém se jeho posádka může pokusit vyčistit palivové potrubí, a znovu uvést stroje do chodu. <kly> Velitel eskadry torpedoborců, kapitán Ralph Riggs, přijel rozkaz s kamenou tváří. Věděl, co se o něj očekává, a byl připraven to vykonat. Torpedoborci Dale nařídil zůstat poblíž Salt Lake City a dál pokládat kouřovou člonu, která nyní jediná skýtala ochromenému křižníku jakou takous z ochranu s Baileym, Kouhlenem a Monegenem provedl minutu nebo dvě před 12. hodinou ostrý obrat a vyrazil plnou parou směrem k nepříteli. Z mustku vlajkového torpédoborce Bailey stručně signalizoval ostatním dvěma. Cíl – nepřátelské těžké křižníky. Zatímco kontradmirál McMorris s Richmondem připlouval k Salt Lake City, aby byl na plísku pro případ, že se nepodaří závady odstranit a bude třeba převzít posádku, tři malé lodi se hnaly vstříc protivníku, jehož jediná salva je byla schopná smést za Jak se vzdálenost zkracovala, desítky hlavní na palubách nepřátelských lodí se zaměřovaly na útočníky pokračující v sebevražedném nájezdu. Zatím torpedobor se chránila jejich vysoká rychlost a moment překvapení, který u Japonců vyvolali. Po pár minutách však hladina kolem nich byčovali, hladinu kolem nich byčovali stovky granátů, protože zahájila palbu i děla japonských lehkých křižníků. Když se v čele plující Bailey přiblížil na vzdálenost 4,5 míle, zasáhl jej první 203 mm granát a zabil několik mužů posádky. Kapitán Rix už nemohl dál čekat. Rozkázal vystřelit torpéda jeden za druhým opustilo pět šedých kovových válců torpédomoty, zmizelo pod hladinou a jen světlé stopy vzduchových bublinek označovaly jejich dráhy směřující k nači a maje. Bailey poté pokračoval dál v původním kurzu, i když každou vteřinu mohl dopadnout konečný úder a rozmetat malou loď na kusy. Jeho 127 mm děla nyní střílena na nači salvu za salvou ale byl to souboj Davida s Goliášem a Japonci sami později nešetřili slovy uznání na adresu posádek amerických torpedoborců, projevujících v těchto okamžicích nejvyšší statečnost. Ve 12.03 byl Bailey zasažen po druhé a rázem se ocitl bez proudu. Jeho děla se odmlčela, rychlost klesla na 15 uzlů, teď už nemohl nepřítele nějak hrozit a všechno další úsilí bylo zbytečné. Proto jeho velitel, korvetní kapitán Edkison, nařídil změnit kurz a pokusit se uniknout. Další dva torpedoborce eskadry plující za Bejlím, které dosud neměly příležitost k vypálení torpéd, vlajkovou loď v obratu automaticky následovali. Kapitán Rix jim chtěl právě přikázat, aby pokračovali dál samostatně v útoku, když přišel od kontraadmirála Mac rozkaz, aby se eskadra stáhla. Japonské lodi se totiž obrátili k torpedoborcům záděmi, aby snížili riziko zásahu torpédy a útočit na rychle plující lodi ze zadu nemohlo podle všech zkušeností přinést úspěch. V pár minutách, kdy trval odvážný nájezd torpedoborců Ríksovi eskadry, došlo ke dvěma událostem, které od základu změnily situaci. Stalo se to, več nikdo ani nedoufal, ne, neodvážil se doufat. Po čtyřech minutách od chvíle, kdy se stroje Salt Lake City zastavili, Strojníci pracující s horečním vypětím hluboko v podpolubí dokázali odstranit vodu z palivového potrubí, napojit je na nepoškozené nádrže a zapálit ohně pod v přední kotelně. V 11 hodin 58 minut se po dramatické odmlce přední strojovna probudila k životu. Mohutné hřídele se začaly zvojna otáčet, křižník sehnul z místa a za jeho zadní šroubu znovu rozvířili vodu. Za dvě minuty již půl rychlosti 15 uzlů. A když o něco později začaly pracovat i zadní stroje, rychlost se zvýšila na 23 uzlů a ve 12 hodin 15 minut to už bylo 30 uzlů. Nadšení stovek mužů na palubě Salt Lake City bylo obrovské. Nemělo však mít dlouhého trvání. Loď sice znovu vyplula, ale hrozba dvou nepřátelských těžkých křižníků nepominula. A navíc muniční sklady Salt Lake City byly téměř prázdné. Posádka napjatě poslouchala dunění děl, provázející nerovný boj japonských lodí a rixových torpedoborců, vedených šest mil odtud, za stěnou kouřové člony. A když najednou zavládlo ticho, znamenalo to pro všechny jen jedno. Odvážný útek torpedoborců skončil a s největší pravděpodobností jejich zničením. Teď již nic nemohlo Japoncům zabránit, aby oba americké křižníky dostihli a uzavřeli účet. Maja a Nači byli rychlejší, měli dvojnásobek těžkých děl a bránice nebylo téměř čím. A v tuto chvíli, kdy na Salt Lake City a na Richmondu už nikdo v druhý zázrak nevěřil a vážné tváře velitelů a stovek mužů posádek prozrazovali, že všichni vědí o nevyhnutelném konci, který roztočený šroubů Salt Lake City jen oddálilo, radiostanice zachytili zprávu, která všem doslova vzala dech. Ozval se důstojník, o jehož osudu již mělo být rozhodnuto. A to, co sděloval, znělo neuvěřitelně. Velitel 14. eskady torpedoborců, kapitán Rix hlásil, že nepřítel zastavil boj a ustupuje na západ. Bylo tomu skutečně tak. Oba japonské křižníky poté, co se při torpédovém útoku skupiny kapitána Rixe obrátili k američanům záděmi, se po pominutí nebezpečí na předchozí kurz nevrátili a následovány oběma lehkými křižníky a čtyřmi torpedoborci místo bitvy opouštěli. Viceadmirála Ho Sogaju vedlo k tomuto neočekávanému rozhodnutí, které jej připravilo o vítězství, jejž měl na dosah ruky několik důvodů. Jednak i Nači a Maja spotřebovali tolik munice, že se dostali pod hranici, jejíž udržení předpisy japonského válečného námořnictva striktně vyžadovali. Jednak zásoby paliva klesly natolik, že začal mít obavy, postačili to, co zbývá, k bezpečnému návratu na základnu. A kromě toho Hosou nevěděl, že za kouřovou clonou se nepřátelský těžký křižník bezmocně zastavil. A i když se dal opět do pohybu, že nemá prakticky žádné střelivo pro svá hlavní děla. Navíc měl obavu, že po třech a půl hodinách bitvy se mohou každým obkamžikem objevit nepřátelské bombardéry. Část jeho důstojníků byla dokonce přesvědčena, že již dorazili. Když Salt Lake City vyčerpa zásobu průbojných granátů, dělostřelci užili v posledních minutách voje tříštivých a jejich exploze v těsné blízkosti japonských lodí silně připomínaly výbuchy leteckých půln. Proto také japonské protiletadlové baterie začaly pálit do příkrovu mraků v domnění, že skřívají, skrývají útočící letouny. Zatímco Hosogaya mířil k Paramuširu, McMorris se vracel do Dutch Harboru. Jedna z nejpodivnějších bytech války v Tichomoří byla dobojována. Vzhledem k poměru sil obou soupeřů měla zákonitě skončit katastrofální porážkou amerického svazu. Ale proti všem předpokladům byl výsledek zcela jiný. Japonci ustoupili a zásoby a posily určené pro Atu a Kisku se jim nepodařilo dopravit posádkám, které na ně netrpělivě čekali. Američané zvítězili ve chvíli beznaděje a bezmoci, kdy je jen minuty dělili od neovratné záhuby a to za cenu sedmi mrtvých, sedmi těžce a třinácti lehce zraněných a při poškození dvou lodí. Salt Lake City a torpedoborec Bailey krátce na to odpluli kopravám. Když byl Bailey prohlédnut v suchém doku, zjistilo se, že třetina plátů krýjící trup pod čarou ponoru je zprohýbána a promačknuta explozemi japonských granátů i když tokijský rozhlas prohlašoval, že japonské válečné námořnictvo dosáhlo v bitvě u kumadorských ostrovů skvělého vítězství a velmi se rozhořčoval nad nehorázností amerického tvrzení o útěku Hosogajovy skupiny, vicearminál Hosogaja svými nadřízenými pochválen nebyl. Tvrdě mu vytýkali, že nezúčtoval se Salt Lake City a zakrátko následovalo jeho zbavení velení a také penzionování. Obsazení Atu a Kisky Američané útok na japonské posádky v Aleutách připravovali dlouho a pečlivě. V rámci severotichomorských sil kontradmirála Kinkejda byl v lednu 1943 vytvořen pod velením kontradmirála Francisa Rockwella severotichomorský výsadkový svaz, jehož úkolem bylo operaci provést. Velení pozemních vojsk určilo k vylovnění sedmou pěší divizi, která původně prodělávala výcvik v Nevadské poušti, ale již koncem ledna byla přesunuta na sever, kdy její vojáci začali intenzivně nacvičovat vylodění v tvrdých severských podmínkách, obdobných těm, s jakými se setkají na Atu a Kisce. K posílení palemné podpory invaze admirál Nimitz vyslal k Aleutám tři starší bitevní lodi Pennsylvania, Nevada a Idaho. Doprovodná letadlová loď Nassau měla zajistit leteckou ochranu výsadkové akce. Byl to první případ nasazení doprovodné letadlové lodi k takovému účelu v Tichomoří. Koncem dubna 1943 bylo vše připraveno a sedmá divize se v San Francisku nalodila na transmontní lodi, které vypluly ke studenému zálivu na konci Aljaského poloostrova, jenž byl vybrán za místo soustředění plavidel účastnících se operace. Byla učiněna řada opatření k utajení jejího skutečného cíle a ke zmatení japonské spravodajské služby, například lékaři sedmé divize, přednášeli vojákům o tropických chorobách, zimní výstroj byla při nakládání ukryta v uzavřených bednách a velicí důstojníci naznačovali, že se chystá přesun do Atlantiku. 1. května se ve studeném zálivu schromáždilo pod velením kontraadmirála Kinkejda invazní lodstvo tvořené třemi bitevními loďmi, třemi těžkými a třemi lehkými křižníky doprovodnou letadlovou lodí, 19 torpédoborci, čtyřmi transportními loďmi, jedním najatým parníkem a řadou pomocných plavidel. Jako jeho hlavní součástí byl 51. operační svaz kontradmirála Rockwella, do nějž náležela podpůrná skupina bitevních lodí a skupina transportních plavidel vezoucích výsadkové jednotky. Plán operace stanovil, že uskupení vypluje ráno 3. května a k vylodění na pobřeží Atu dojde 7. května. Proměnlivé a nevlídné severské počasí však nedovolilo jej dodržet. Až 4. května opustili lodi studený záliv a rozbouřeným mořem zamířili podél jižních břehů u Nalasky a Umnaku na západ. Po asi 400 mílích propluli Amukckou úžinou do Beringova moře a pokračovali dál na západ po severní straně Aleutského řetězu. Moře bylo stále tak neklidné, že dokonce velké bitevní lodi museli zvednout hlavně svých předních děl, aby přelevající se vlny nestrhly kryty navlečené na jejich ústí. Když osádky průzkumných letounů informovali kontradmirála Rockwella, že i příboj na pobřeží Atu je mimořádně silný, odložil vylodění na 9. května v naději, že se mezi tím počasí umoudří. Předpokládá je, že přes všechna utajovací opatření se Japonci přece jen mohli o zahájení operace dozvědět a vyslat k aleutám bojová pravidla, aby ji překazili, nařídil Rockwell podpůrné skupině bitevních lodí odplout dál na západ až ke komandorským ostrovům a pokud se nepřítel objeví, napadnout jej. Posádky bitevních obrněnců uvítali toto poslání s nadšením, protože představa, že dojde k repríze bitvy u komandorských ostrovů, ale za zcela u změněného poměru sil, byla velmi lákavá. Nepřátelské bojové uskupení se však neukázalo. Nástupce viceadmirála Hosogai, viceadmirál Shiro Kavase, měl v tu dobu na moři pouze loď Kimikava a Kimikavamaru s malým doprovodem, vezoucí k Atu několik průzkumných letounů, a té se podařilo proklouznout. Odpoledne 8. května bylo počasí stále špatné. Rockwellovi nezbývalo než vylodění znovu odložit. Tentokrát na 11. května. S tím, že 51. operační svaz využije odklad k doplnění pohoných mod. Vzhledem k mlze, silnému větru a valícím se vysokým vlnám bylo manévrování a udržování formace tak obtížné, že většina velitelů řídila i zadné pohyby svých lodí pomocí radaru. Přes všechnu opatrnost se v husté mlze srazila minonoska Sikárd s torpedoborcem McDonough. I když nikdo nebyl zraněn a obě plavidla se dokázala vrátit do přístavu, nehoda značně zkomplikovala situaci, neboť Sikardu bylo v nastávajícím vylodění určena úloha kontrolní lodi a McDonů měl mít na starost kontrolu podpůrné palby. Za soumraku 10. května se ke skupině transportních plavidel připojili bitevní lodi, které po dva dny marně pátrali na západních přístupech a leutám po nepříteli. Poté 51. operační svaz změnil kurz na jich a mířil přímo k Atu, kde následujícího dne v 10 hodin 40 minut dopoledne mělo dojít k několikrát odloženému vylodění. V tomto období války američané neměli mnoho zkušeností s prováděním invazních operací. Jejich vojska zatím uskutečnila pouze dvě – na Guanalkadálu a v severní Africe. Útok na Atu navíc stěžovali jednak nepříznivé povětrnostní podmínky a jednak jeho geografie. Jde o 56 km dlouhý a 24 km široký ostrov, pokrytý horskými hřebeny oddělovanými strmými údolími se sporou severskou vegetací. V Holcově zátoce na severním pobřeží byla před válkou umístěna americká meteorologická stanice a tam také Japonci nyní pracně budovali letiště. Na jich od Holcovy zátoky se nachází zátoka Masakr. K vylodění byla zvolena dvě místa. Šarlatová a Červená pláž. Západně od Holcovy zátoky. Modrá a žlutá pláž v zátoce Masakr. Operaci zahájily ponorky Nautilus a Narval které mezi třetí a pátou hodinou raní 11. května vysadili na šarlatové pláži průzkumnou skupinu o 100 mužích. Za několik hodin na stejném místě vysadil transportní torpedoborec Kane dalších 400 mužů. Vylodění nebylo snadnou záležitostí. Vysadkové členy museli proniknout mlhou, Překonat nezmapované pobřežní útesy a zrádné vodní proudy a dosáhnout břehu, na který dorážel silný příboj. Nicméně již v dopoledních hodinách se z Šarlatové pláže vydalo 500 vojáků neschůdným horským údolím na jihovýchod k Holcově zátoce. <kly> Do pozdních odpoledních hodin však překonali jen část cesty. A poté zcela vyčerpání celodenním přelezáním skalisek a zdoláváním strmých svahů byli nuceni postup zastavit a přenocovat v provizorních přístředství. Hlavní síly určené k vyrodění na severním pobřeží u Holcovy zátoky vezla transportní loď John Franklin Bell. Protože šarlatové pláže nepřicházely žádné zprávy a čas uplýval, Vojáci výsadkových jednotek, připravení na palubě transportní lodi, začali být netrpěliví. Mlaha a a přestava dalšího dne nečině stráveného na neklidném moři nakonec přiměla velitele 32. pluku k akci. S menším oddílem nastoupil na invazní člun, táhnoucí několik plastických bárek s plochým dnem a naváděn torpedoborcem Phelps se vydal k červené pláži. Půl míle od pobřeží vojáci přestoupili do bárek a veslovali ke břehu. Vylodění na červené pláži proběhlo bez potíží. Během dne další výsadkové čluny a v podvečer bylo na břehu 1500 mužů. Nepřítel se zatím vůbec neukázal. Se značnými problémy se potýkala jižní výsadková skupina tvořená třemi transportními lodimi, devíti torpedoborci a bitevní lodí Nevada. Již časně ráno 11. května nastoupili vojáci do člunů připravení vydat se k pobřeží. Padla však tak hustá mlha, že kontraadmirál Rockwell přikázal vyčkat do doby, než se viditelnost zlepší. Když ani kolem poledne nebyla situace příznivější, dal rozkaz zahájit vyloďování bez ohledu na počasí. Nejpozději v 15 hodin 30 minut. Mezi druhou a třetí hodinou odpolední se mlžný příkrov začal protrhávat a invazní šuny konečně mohly vyrazit k pobřeží. Do večera bylo na modré a žluté pláži v zátoce masákr přes 2000 vojáků, kteří obsadili předmostí do hloubky půl druhého kilometru. Ani tady se vylodění nesetkalo s japonským odporem a kontradmirál Rockwell se zatím marně snažil odhadnout, co má nepřítel v úmyslu a jakou taktiku sleduje. Vysvětlení však bylo jednoduché. Velitel japonské posádky na Atu, plukovník Yamazaki, má k dispozici jen 2630 mužů, 12 protiletadlových děl a několik polních děl, si dobře uvědomoval, že s těmito silami není schopen pokryt všechna místa, která mohla být užita jako vyloďovací pláže. Proto soustředil celou posádku v údolí spojícím Holcovu zátoku se zátokou masakr s tím, že tuto důležitou spojnici zablokuje a tam bude klást odpor, jak dlouho to jen bude možné. Vylodění nebylo pro Japonce překvapením, neboť přes všechnu snahu se nepodařilo přípravy k vyplutí invazního uskupení utajit a velitel japonského spojeného loďstva, byl o hrozícím nebezpečí informován již 9. května a radiostanice plukovníka Yamazakiho zachytila vysílání z palu plodí 51. operačního svazu několik hodin předtím, než první američané vstoupili na břeh. Přes včasné informace jamohli, Japonci nemohli zasáhnout. K účinným protiopatřením neměli prostředky. Viceadmirál Kavase, pouze přikázal dopravní lodi Kimikavamaru, mířící k Atu, aby i se svým doprovodem změnila kůlské kisce a sám s těžkým křižníkem Maja a jedním torpedoborcem vyplul z paramušira, aby ji ochránil a nařídil, aby se k němu co nejrychleji připojili dva lehké a jeden těžký křižník a dva torpedoborce které byly každou chvíli očekávány v Paramuširu. Admirál Koga mu ještě poslal na pomoc těžké křižníky Miyoko a Haguro. Všechny tyto síly se ale nemohly měřit s tím, co schromážili k podpoře útoku na Ato američané. Navíc by dosáhli ostrova příliš pozdě na to, aby mohli vylodění zabránit. Nebo rozhodujícím způsobem pomocí Yamaz Yam Yamazakimu. Plukovník který zůstal odkázán sám na sebe a o nejbližší budoucnosti si nedělal vůbec žádné iluze. Přikázal spálit všechny tajné dokumenty a připravil své muže na úporný, ale beznadějný boj. Severní invazní skupina, vyloděná na plážích Šarlatová a Červená, postupovala 12. května po likvidaci japonských předsunutých postavení k Holcově zátoce. Účinnou podporu jí přitom poskytovala děla bitevních lodí Pensilvánia a Idaho, palubní letouny z letadové lodi Nassau a bombardéry z letišť na Adaku a Amčitce. Jižní skupina vyrazila po ostřelování nepřátelských pozic bitevní lodí Nevada ze zátoky Masakr na sever. Postup byl pomalý. Zdržovala jej přesná palba dobře umístěných japonských děl, i nemožnost využít v plné míře vyloděné traktory a nákladní vozy, kterým bránilo v pohybu bláto, do kterého se neustále beznadějně propadali. Ani třetí den nepřinese zlepšení přes podporu, kterou vyloděným jednotkám poskytovalo letectvo a zejména námořnictvo palbou těžkých lodních děl. Velitel 7. divize, generál major Brown, který osobně vel severní invazní skupině, žádal posily, stroje k budování cest a především čas. Pomalý postup kolem 4 km za dva dny zdůvodňoval obtížným terénem a mimořádně odolnou japonskou obranou. Současně narůstaly neschody mezi velením pozemních sil a veliteli bojových plavidel země, zejména bitevních lodí. Většina plavidel podporujících vylodění a následující postup jednotek 7. divize vyčerpala již převážnou část svých zásob munice. Například bitevním lodím zbývaly pro hlavní děla jen průbojné granáty, určené pro případ setnutí s nepřátelskými hladinovými silami, ale z ostrova neustále přicházely požadavky na pokračování v podpůrné palbě. Je pravdou, že japonská postavení, vybudovaná ve srázných roklích a na svazích skalních řebenů, byla těžko zasažitelná a mnohá z nich i po dlouhodobém a intenzivním ostřelování zůstávala stále schopna klást houževnatý odpor. Námořníci však a oprávněně prohlašovali, že oni učinili vše, co bylo v jejich možnostech zatímco pozemní vojsko neprovojevuje potřebnou bojovnost. Pomalý postup znepokojoval i kontraadmirála Kinkeida a když mu bylo sděleno, že generál Major Brown se vyjadřuje v tom smyslu, že k dobytí Atu bude třeba 6 měsíců, okamžitě jej zbavil velení. Ne 15. května se situace podstatně zlepšila na severním úseku v ostrovní fronty. Vojáci 32. pluku pod vedením plukovníka Franka Kalina vyrazili k rozhodnému útoku ve směru Holcovy zátoky a překvapili obránce, kteří začali kvapně ustupovat, zanechávající za sebou množství zbraní a zásob. Současně zrychlili postup jednotky vyloděné na Šarlatové pláži. Příští den začal nešťastným nedorozuměním, kdy palubní piloti z letadové lodi Nassau hned po ránu vzlétli k náletu na japonská postavení, ale protože nebyli informováni o předchozím posunu frontové linie, na místo Japonců začali bombardovat a ostřelovat Kalinovi oddíly. Trvalo několik hodin, než mohl plukovník pokračovat v útoku. Nebyl ale o nic rozhodný než předchozí dne. Téhož nevečer přibyl na ostrov i nový velitel invazních vojsk, generálmajor Eugene Landrum. Odpoledne 7. 17. května se Kalinovi vojáci setkali s jednotkami postupujícími z jihu ze zátoky Masakr. Japonci poté vyklidili oblast Holcovy zátoky a stáhli se do prostoru malého zálivu nazvaného Chichagovův přístav. Tam se plukovník Yamazaki rozhodl bojovat do posledního dechu. Do této chvíle se mu odnikute nedostalo podpory a už ztratil naději, že by se jí kdy točkal. Prakticky stále trvající mlha, snižující viditelnost na minimum, bránila již po několik dnů ve startu japonským torpedovým bombardérům, připraveným v paramoširu, a když jednou přeci jen zvlétli, byli nuceni se vrátit. Jedině několik japonských ponorek se pokusilo rochvělový lodi napadnout, ale nepodařilo se jim žádnou z nich zasáhnout i když bitevní loď Pensylvánia se dvakrát jen tak tak rychlou změnou kurzu vyhnula vystřelenému torpédu. V meze se dosud skrývaly i křižníky a torpédoborce viceadmirála Kavaseho. Protože radio stanice japonské posádky na Atu hlásila, že v těsné blízkosti ostrova operuje několik nepřátelských bitevních a letadlových lodí, Kava se nepokládá za rozumné riskovat proti velké přesile své jedině dva těžké křižníky a neodvážil se přiblížit k ostrovu blíž než na 400 mil. Odvahu ztratil i císařský hlavní stan v Tokiu. Po prvních zprávách o nepřátelském vylodění na Atu dostal velitel spojeného lodstva admirál Koga rozkaz, aby se svou obrovitou vlajkovou lodí Musashi dalšími dvěma bitevními loďmi Kongo a Haruna, křižníky Tone, Chikuma a pěti torpedoborci, přemístil struku do Tokijského zálivu, kde čekali tři letadlové lodi, tři těžké a dva lehké křižníky a jedenáct torpedoborců a poté s tímto celým impozantním lodstvem odplul na sever k utkání s Američany. Když Koga v noci z 21. na 22. května dorazil do Tokijského zálivu a měl posílen pokračovat dál k aleutám, bylo mu nařízeno vyčkat vývoje situace. Pak bylo odplutí japonského lovstva zrušeno úplně, zřejmě z obavy z těžkých strát, které by mohlo utrpět v prostoru ovládaném letouny startujícími z amerických pozemních základen. Až 22. května, poté, co sílící vítr načas roztrhal dosud souvislý příkrov mlhy zahalující atu a blízké vody, se nad Holcovou zátokou objevilo 19 torpedových bombardérů Betty. V zátoce se v tu chvíli nacházel torpedoborec Phelps a dělový člun Charleston. Hlavní síly 51. operačního svazu před pěti dny na rozkaz viceadmirála Kinkejda odpluli z bezprostřední blízkosti ostrova vzhledem k neustálému ohrožení japonskými ponorkami. Phelps ani Charleston nezachytili rádiové varování upozorňující na blížící se letouny. Nálet je proto zcela zaskočil. Nicméně obě plavidla reagovala blesku rychle. Zvýšila rychlost na maximum, kormidla přecházela z jedné krajinní polohy do druhé, paluby se nakláněly při prudkých obratech a hlavně protiletadlových zbraní se rozžavovaly, jak chrlili útočníkům v ústrety tisíce projektilů. Jeden bombardér se podařil sestřelit, další těžké, těžce poškodit, takže se zřítil do moře o několik kilometrů dál. Protiletadlová palba byla tak intenzivní, že dokonce zasáhla jedno složené torpedo dřív, než dopadlo na hladinu. Torpedoborec a dělový šun manévrovali tak úspěšně, že během celého náletu neutrpěli ani škrábnutí. To však nevadilo japonským pilotům, aby po návratu na letiště v Paramuširu nehlásili potopení křižníku a torpedoborce a dokonce tvrdili, že ještě jednu loď v zátoce zapálili. Příští hodné japonské letouny zautočili znovu. Nad Atu je napadlo pět lightingů, které včas vzlétly z letiště na Amčice. Mezi americkými stíhači a japonskými bombardéry se rozpoutala bitva, jejímž výsledkem bylo pět sestřených bet. Ostatní, které nebyly v tomto boji poškozeny, odhodili pumy a prchali naspět ke Kurilským ostrovům. Americká armáda ztratila dva lightingy. Zatím urputně se bránící vojáci plukovníka Yamazakiho ustoupili pod stále silícím tlakem američanů na poslední obranou výspu horských hřeben vypínající se východně od Chiga Či, Čičagovova přístavu. Bylo jasné, že úplná likvidace zbytku japonské posádky je jen otázkou několika hodin. Japonci už neměli kam ustoupit. Ne 28. května průzkumná Katalina schodila nad jejich postavením výzvu ke kapitulaci ale plukovník Yamazaki na ní nereagoval. Místo toho v nočních hodinách z 28. na 29. května vyrazil se zbytkem svých mužů k zoufalému sebevražednému protiútoku. Kolem tisíce japonských vojáků, vyzbrojené vším, čím bylo možno bojovat, od automatických zbraní po bodáky přivázané na tyče, napadlo za zuřivého pokřiku americké linie. Podařilo se jim prorazit, dokonce pronikli až ke dvěma velitelským stanovištím a k polní nemocnici, kde bajonety ubodily raněné a přítomného vojenského kaplana. Pak ale v protisteči, ve které se zejména vyznamenali američní zákopníci, byli vrženi zpět. Na pět set fanatizovaných japonských vojáků poté spáchalo sebevraž. Šarvátky omezeného rozsahu trvaly po celý následující den, a poslední zbytek Japonců zaútočil ještě jednou 30. května ráno. Ti, kdo nebyli při této beznadějné akci zabiti, použili ruční granáty ke společné sebevraždě. Hromady strašlivě zohavených mrtvol představovaly drastické zakončení bojů o Aleutský přístav Atu, ve kterých padlo celkem 2351 japonských vojáků, a jenom 28 jich bylo zajato. Z 11 tisících urodiných Američanů jich padlo kolem 600. Poté, co se Yamazakiho radiostanice odmečila, nemělo japonské hlavní velení z Atu žádné zprávy a ztratilo o vývoji situace na ostrově přehled. Správně však předpokládalo, že posádka se nachází v beznadějné situaci, proto 29. května nařídilo její evakuaci. Hlavní síly viceadmirála Kavaseho měly poutat pozornost 51. operačního svazu, zatímco torpedoborce na lodi v Čičagově přístavu zbytky obránců. Krátce nato to vysílal americký rozhlas zprávu o ukončení bojů na ATO. Záchranná výprava proto byla odvolána.